to ještě nezavedl. Proto si myslím, že dřív budou ty demonstrace než Tobinova daň. V podstatě ona navrhovala, aby se spekulativního kapitálu musel ten, kdo se ho zbavuje a zase získává z každého toho obratu ze spekulativního kapitálu platit, řekněme, 1% daň. To znamená, ten, kdo nechá svůj kapitál, svoji investici třeba rok na nějakém území, tak daň neplatí, ale ten, kdo se během 24 hodin zbaví a znovu si v jiné podobě prostě v tom virtuálním kasinu přivlastní jiné, tak z každé té částky, s kterou takto manipuluje, by měl zaplatit daň, protože pokud to tak bude fungovat dál, tak ten systém se z velkou pravděpodobností zhroutí. David Corten v knižce Když korporace řídí svět už před 25 lety napsal, že pouze 2 ze 100 dolarů, které obíhají na těch monitorech burz světových, jsou kryty nějakým vyrobeným zbožím anebo poskytnutou službou. Zbylých 98 dolarů je virtuální ekonomika, ve které se obrovským způsobem obohacuje ta globální elita. Ti měli být postiženi tou Tobinovou daní a z nějakého důvodu to Tobin během těch 25 roků ještě nestačil prosadit. Já bych tady přečetl, jak lze interpretovat skutečnost, že přes finančně ekonomickou krizi preference voličů pro pravicové strany neklesají. Viz výsledky voleb v Česku, Německu, takže tam vlastně vládnou pravicové strany. Na to byste zkusili odpovědět? Je to tak? No tak těch důvodů je celá řada. Některé jsou dány manipulaci, některé jsou dány psychologií člověka. Ta manipulace u nás, myslím si, že byla obrovská chyba sociální demokracie, že před volbami nestihla zareagovat na tu řeckou lež. Prostě to lidé skutečně, to byla profesionální manipulace. Každý zodpovědný člověk ví, že nemůže vydat více, než kolik si vydělá, a najednou se řeklo, Řecko se tak chová a socialisté v Česku chtějí nás zavést na řeckou cestu. Byla to naprostá lež a sociální demokracie, myslím si, přišla, nechci typovat, 5, 7, 9% jenom tím, že na tuto lež nereagovala. Přesně opak je pravdou. Ty země v Evropě, které dávají na sociálno nejvíce, nejsou ohroženy ekonomickým bankrotem, ohroženy jsou ty, které dávají nejméně, a nejohroženější je Irsko, které na sociálno dává nejméně úplně ze všech zemí Evropy. Vůbec není v přímé souvislosti velkorysost sociálního státu a riziko kolapsu finančního, je to spíše nepřímá korelace. Spolu korelují úplně jiné věci. Vyše zdanění a míra bídy v dané zemi. Tam to funguje naprosto stoprocentně. Tam, kde jsou nízké daně, tam je největší bída, a tam, kde jsou vyšší daně, tam je bída výrazně menší. Česká republika se už do krátké budoucnosti založila na výrazný vzestup bídy, na výrazný vzestup lidí pod hranici bídy, tím, jak snížila souhrnnou daňovou kvótu. Na daních a na pojistném se v Evropě v průměru vybere 39% v poměru k HDP, u nás je to letos 33,4%, do konce roku to má klesnout na 33%, to znamená, my na dostatní pokladny, v podstatě zjednodušeně řečeno, přivedeme 33 a kolik je 39, o 6% méně než je evropský průměr, je spočteno, že pokud bychom zvedli daňovou kvótu o 5%, pořád bychom od lidí vybírali méně, než se v průměru vybere v Evropě, ale neexistoval by žádný schodek státních financí. Tím, že bude další tlak na snižování daňové kvóty, vůbec nevyřešíme zadlužování státu, ale zaručeně zvýšíme podíl lidí žijících pod hranicí chudoby. Zatím je to 9%. Jsou propočty, které říkají, že za jistých okolností se to u nás zdvojnásobí. To znamená, Německo má 16, Francie 16, 17. My bychom šli ještě na dně, byli bychom někde na úrovni 18%. To máte třeba zrovna to Irsko, které nemá žádný sociální systém, ale každý pátý Ir žije pod hranicí bídy.
A přesto jsou na hranici kolapsu, přestože na chudých takhle šetří. Mohl bych jenom dodat, že úspěch pravicových stran, například té Evropě, kterou znám nejlíp, je taky spojen s tím, že oni otevřeně mohou používat rasistický argument, který levice používat nemůže. Tak například Itálie je silná Liga Severu, která má velký úspěch právě mezi dělníky, mezi klasickými voliči levice, protože jednoduše ukazuje na nepřítele. Že jo? Nepřítel je ten imigrant, který jste má. Tento diskurs, jak si to, co zasáhlo Evropu, je, že lidé se na něco hněvají, ale nevědí na co. Já tomu říkám tekutý hněv. Tak jako máme tekutou společnost, máme tekutý hněv. Lidé se na něco hněvají a ta pravice snadno jim předhodí nějakého nepřítele. To levice neumí. Levice není schopna, alespoň jim to nedovolí intelektuálové, který přece ještě pořád k ní patří, nedovolila použít rasistický argument. Nebo nemají v tom ani žádnou zkušenost, jak se to dělá, aby se vyvolávali nenávisti k rasovi. Jsou určitý tradice populistický i v levici, ale neumí to tak dobře. Takže ta pravice má úspěchy z tohoto hlediska. A jeden taky z dalších důvodů je, jak vlastně funguje ten diskurs typu korupce. Že ten diskurs je založen na tom, jo, kdyby nebyla korupce, jak by ten systém fungoval. Ne, on by nefungoval. Ta korupce to je jenom, ta korupce je povrchní. Nefunguje systém. A oni tak řeknou, jo, ono by to fungovalo, kdyby levice nás nezadlužovala. Jo, kdyby levice neměla, ona, jo. Takže my se jí musíme zbavit, my musíme nedůvěřovat, protože ona by nás zadlužovala. Ne, jak správně říká Jan Kerner, tím systémem proteče stále stejně peněz, jenže je to jinak nasměrováno. Nejde to do sociálních, ale jde to ve prospěch soukromých subjektů a určitých organizací a tak dále. Takže tak, jako funguje korupce, jakože to je jako v Česku je taková podivná sociální skupina lidí, kteří furt vyhlížejí, rozumíte, to moře, až se vynoří ostrov pravého kapitalismu. A teď tam, a to bude ten pravý kapitalismus, časopis Respekt, byl toho pro mě dlouho symbolem, no? Tak tam se bojovalo proti korupci, protože ten kazí tu tvář toho kapitalismu. Teď se vynoří ten pravý kapitalismus, toho budeme volit. A vždycky se nějaká objevila nějaká strana Unie, teď už nevím čeho, byla nějaká, pak byla zase další a vždycky se vynořují strany a teď TOP 09 se vynořila, to je ten pravý kapitalismus. Admirál Schwarzenberg nás ochrání před těma, co rozkradají tu státní pokladnu a tu korupcí. Tak, viděl jsem na YouTube takový zastavil toho rozkradače. Toto všechno je demagogie. Ten systém nefunguje z hlubokých důvodů a ne proto, že někdo krade nebo že... A ta pravice toto skvěle dokázala jistým způsobem úplně odzbrojit levici tím, že levice je škůdce, že sice nekorumpuje, ale zase rozkrádá ten státní poklad, že jo? dává cikánům státní dávky a různým. Prostě levice je nezodpovědná, že jo? Rozpočtová zodpovědnost a tak. Toto je velmi, velmi důležitý. Proč je to důležitý? Protože levice taková být nesmí, aby měla úspěch tímto způsobem. Levice nemůže se takto chovat. Tak je třeba se chovat jinak, ale jak? Ano. Není jednota ODS dána ideí silné, bezohledné osobnosti, která pohrdá slabými? To je otázka na ODS. Tady je to otázka na Václava Bělohradského. To je typická situace, nenávist ke slabému je typická situace slabosti. Právě v té, tak se vždycky chovali, to se groteskně spolu žertujeme o mém stavu k středním třídám. To, co střední třída vždycky dělala, byla, že v okamžiku, kdy se ocitla pod tlakem silného, tak začala nenávidět slabé. Začala se si jakoby zoufale od nich, aby taky nebyli, aby nepadli na to dno. Nikdy neměla v sobě tu odvahu být zástupcem toho dna, přijmout to nebezpečí toho dna a být jaksi reprezentantem toho odporu vůči tomu. A taková ta silná oslava, například v tom TOP 09, já jsem zachytil mnoho prvků v té propagandě, v té rozpočtové odpovědnosti, jsem zachytil mnoho prvků takové pohrdání slabým. Že? Ten bezdomovec a ten si za to může a všechno. A ještě takový to podezření neustálý, že on asi nechce pracovat, když je nezaměstnaný. Takový
to zírání. A ten postup, to je typický jev ekonomicky upadající třída, vždycky nenávidí ty, co jsou na tom ještě hůř, místo aby bojovala s těmi silnými. Jana? Tam je ten problém, že hodně těch slabých volí ty silné, jako kdyby jim to dělalo dobře. V loni nebo předloni už to bylo na severním předměstí Paříže, v takových dvojdomcích byl udělán sociologický výzkum volebního chování těch lidí, který zjistil, že ti, kteří přišli do Francie, Arabové a Černoši, výrazně často volili Le Pena, který je chce vyhodit z Francie, a oni ho volili proto, protože v očích svých vlastních a v očích svých sousedů chtěli vypadat jako úspěšní Francouzi. Já mám pocit, že například v prostředí středoškolských i vysokoškolských učitelů je naprosto stejný syndrom. Tady je, prosím, jak vidíte politiku Běloruska v čele s Lukašenkem? Není to jeden z mála států, kde lidi taková svinstva, jako přichází ze západu, netíží? Protože tíží zase jiná svinstva. Člověk si nevybere. Je samozřejmě, to je... Proč já jsem tak alergický na argument korupce? Protože má druhá vlast je Itálie, fašisty, která dala... A ten fašismus vítězil a do dneška musím říct, že lidé, kteří sympatizují s fašismem, tak tím slovem, který to dává do pohybu, je ta korupce. Demokracie, korupce, dežto fašismus. Ono to tak do jisté míry je, víte, protože korupce, demokracie je v úzkém vztahu ke korupci. Proč? Protože demokracie je založená na pluralitě. Pluralita znamená taky pluralitu loajalit. Jsem loajální vůči svému městu, vůči své straně, vůči své kastě profesionální, vůči svému fotbalovému klubu, vůči svým způsobem, tedy regionu třeba. Já jsem loajální k tolika věcem. Že? A mezi těma loajalitama je ale konflikt. Někdy může být konflikt mezi zájmem města, který já jako poslanec zastupuju, a zájmem státu. Může být konflikt mezi zájmem strany, kterou zastupuju, a třeba mým povoláním a tak dále. Takže k té demokracii vždycky ta kostí korupce patřil. Jaksi. Protože čím je ta společnost pluralitnější, tím je větší nebezpečí, že ta pluralita těch aktérů mě zatáhne do nějakého napravého vlivu. Chci jenom, možná jste viděli ten film Norimberský proces, kde je soudce americký. A už ten proces nemá žádnou hodnotu, tak tam poslali pro Američany, tak tam poslali takového soudce od někač z periferie, bezvýznamného. A on ani nebyl moc dělaný, že moc o tom neví. Spencer Tracy ho hraje krásně, ale on najednou se setká s tím zločinem holokaustu, že říká, no když já jsem byl zvolen, já jsem dobře věděl, že jsou rodiny v mém městě, které jsou nedotknuté a které já nemůžu. To jsem věděl, že to je. Ale 6 milionů mrtvých. Tak já se bojím, že vlastně v té demokracii je to vždycky tak, že my musíme přijmout jaksi to, co vyplývá z té plurality. Ale ne 6 milionů mrtvých. To znamená, vždycky je někde nějaký práh, za kterým se ta demokracie začne hájit proti tomu. Ale ten argument korupce je nebezpečný. Právě nebezpečný proto, že velmi často je útokem na demokracii. Jo, to by chtělo Mussoliniho, to by chtělo. Jo? A nebo aspoň knížete, že jo? Zarazil to, zastavil ty zločince. Já jenom bych na toho Lukašenka, i když to je Bělorusko, ale já si pamatuju, když jsem se setkal s předsedou ukrajinského parlamentu a on říkal, no, vy Češi to nemáte jednoduché, jste museli poslouchat tu Moskvu, teďka musíte ten Brusel, ale nebojte se, teď jsme tady my. Oproti vám, my jsme skutečně velký národ. My se nějaké Evropy neleknem. S náma se bát nemusíte. A já jsem jako pochopil, jak je to těžká řeč, jo, protože ta situace na té Ukrajině je také poměrně složitá. A to neuvědomění si těch i civilizačně kulturních vzdáleností je strašné. No. A co se týče Lukašenka, tak já mohu říci, že jako tam vlastně v určitém okamžiku došlo k tomu, že si řekli, že na tu Evropu se vykašlou a dneska to tam zavírají celkem na běžícím pásu, takže ono je to poměrně dost odporné. Jak tady říkal Honza Keller, taky zase tíží jiné věci, i když je možná netíží Západ, ale oni ten Západ podle mě vidí naprosto zkresleně. Jako. Co si jako v
filozof, nepolitik, myslíte o institutu vyvlast,